Zdarec lidi, já jsem Luďa a vítám vás u mého nového videa. Dneska si představíme tuhle novinku, co vyšla nedávno. Jmenuje se to Little Nightmares 2. Je to jakoby malý noční dítě a pokračování vlastně toho, tí série Little Nightmares 2. Je to vlastně, jak bych to řekl, příběh vlastně z třetí osoby, vlastně malýho jakoby dítěte, který se vlastně pohybuje vlastně hororovém prostředí, taková hororovka jakoby. Jo, jako je to na Steamu, stojí to asi 40 eur. A jako, co jsem slyšel, jak je to pěkný. Taková hororovka, no. Tak jsem si myslel, že na to. Takhle jsem otevřel, je to v angličtině. Trošku jsem to stlumil, doufám, že to slyšíte, a jsem si myslel, že může být na to. Tam je New Game. Trošku budeme šumět mikrofon, ale za to se omlouvám. Tak, tyjo, pěkný. Jako musím říct, že prostředí jako vypadá fakt jako, že je strašitelný. Jako jo. Už jen ty zvuky tady a to. Jo, je nějak teďka 2 hodiny ráno, teďka hraju to. Tak už to fakt jebí to prostředí, že jebí to. Přesně tohle je to vlastně jakoby to malý dítě, jo. Je to jakoby krabice. Vypadá to jakoby krabice, ale je to malý dítě vlastně s pláštěm. Pohybujete vlastně šipkama V a SD. Klávesnice má teda. Jo, vidíte to. Mezerníkem skáčete. Tady se prostě musíte pohybovat. A musíte jít vlastně po této cestě, jak to vidíte prostě. Jo, je to pěkný, jakoby takhle. Nemůže se to otáčet, vidíte to jenom z tohle pohledu, jak to vidím já prostě. Jinak to změnit nejde. To je ještě, si musíte skrčovat. A zrychlovat běh. Což je super. Co to tady, tyjo? To vypadá. Má to, že tady to musím. Tyjo, kudy mám jít, tyjo, teďka. Já jsem si tu hru jakoby nekoupil, já jsem si jakoby stáhl demíčko na Steamu na hodinku. Já jsem si řekl, že to chci zkusit, jako já si to když tak koupím, ale jenom chci vědět, jak to funguje. Doufám, že to vidíte v pořádku. Podle mě. Já teďka nevím. Přímo. Jo, takhle. Já musím tlačit, ale nějak to nejde, tyjo. Tyjo, úplně nevím. Já teďka jsem úplně v téhle hře nováček, takže fakt nevím. Ty, jak to mám udělat? No, teďka. No vlastně, tyjo. Jako, že bych se skrčil. To je blbost. Tyjo, jak to mám udělat? O můj bože lidi. Já to zkusím dát, jak je ta krabice podle mě.
není bono asi. Jako jo, asi bych měl jít tudy, akorát že... Jak říkám, ty jo, špatně se to otvírá. No. Jak mu to nejde, chlapečkovi? Tak jak já nevím. Fakt nevím. Prostě jako nemůžu nějak vyskočit. To je asi kravina, tyjo. Ale jako já si myslím, že by to mělo nějak tam. To bylo prostě obejít. Tak jo, kolem na zkratky, tyjo, co se všechno dělá. Jsou tady základní zkratky, asi nejspíš jako v každých hrách, prostě VASDčko, shift. A co ty dolo? Samozřejmě myš. Já se s tím já musím poprat lidi, poprat. No a pěkně, jako mi to furt... Jo, už jsem na to příště, ale tyjo, kroužkem, jasně, kolečkem myši. No samozřejmě. Takže dívejte, teďka jsem nějak pod kořenem. Jakoby pod kmenem stromu. A špám se tady tímhle tím tunílkem ven. Super, jsme na druhé straně, tyjo, lidi, po té době jsem to přišel. Ježiš, tyjo, to je hnus, lidi. Ale jo, ale ta hra na to je zaměřená, lidi, fakt, jako nebojte se toho. Prostě ta hra na to je zaměřená, prostě to hororovka, co na to říct. Ještě když to hraju, tyjo. Dvě ráno, tak jako. Jsem se na to chtěl vypačkat, no. Teďka zase to skákání musím domyslet. Jasně. Už tomu rozumím. Škoda, že třeba není pohled první osoby, nebo to, tyjo. Boom. Ha. Samozřejmě, tohle se musím přeskočit, to vím. Doběž! Ne! Sakra, co se teďka stane? Tyjo, dobrý, tyjo, já jsem byl zatím, tyjo, pohoda. To save lidi. Samozřejmě. Ty to ovládání, co jsem si... Co musím naučit. Ale jo, lidi, každý je začátečník. Co si budem? Jsem na další části lidi, tyjo. Fakt vypadá to hustě. Oh shit, ty vole, proč to dělá? Yes. Ty vole. Neumíš běhat, ty vole. Ah, sakra, pirátko, no.
kde tam nebo ne? Tak běž. Jasně, jsme se dohodli. Já tam asi rozběhnu odsad. Co dělá? Proč to dělá? No, super, když já se znova, ty. To se teda moc asi neudělá. No, lidi, ty, doufám. Že si to užíváte úplně stejně, to je, proč to dělá, ježiš. Já se fakt musím naučit to ovládání pořádně téhle hry. Co to dělá? To se fakt divný pocit, jo, hrát si věcí po sobě, no. Co dělám, tak. Tohle. Tohle. Na to úplně zase. Prostě ne, tyjo, to prostě nedá. Svakně umalý, tyjo. Ach jo. Proč to můžeš vůbec? No to je asi ono, tyjo, co potřebuju. No. No, dobrý. Super. Tyjo, páčka lidi, kouzelná páčka. Ježiš, ty je složitý. Myslím, že to asi stačí, ne? Ježiš! Proč ty vás je to musí točit nahoru, kurva? No, jak vás je nahoru, takhle nedostanu. Takže teďka mi spíš řekni, jak se dostanu zpátky. Štěstí, ty krvavý. Ne, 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 lidi. Pěkně, ty vole, takže jako jsem pastil. Ne, nejsem, ty vole. Jsem pasti teda, no. To si... O můj bože, o můj bože. Já tam se musím vyskočit na tu cihu. To je super, takže se to moc neužívám. Proč ty jo? A vyskoč. To co tam jste?
No. Proč? No dobře, jsem zase nahoře. No akorát, že... No to je ta páčka, jakože ovládání v pohodě, ale... Ty vole, jsem blbec. O můj bože. Ty vás asi nikam nedostanu. No jak říkám, tak se fakt nikam nedostanu prostě s tím. Já ne, jak nejsem zvyklý na to ovládání. To trošku ovládám, no. Pro mě šve to ovládání, jakože tam, než to je to ovládání tolik, jak ta osoba prostě, jo. Ten pohled tí osoby prostě jako lidi, já jsem to prostě zvyklý, jsem prostě zvyklý na jinou osobu, na druhou osobu, ne na třetí. No, tím to je na to prostě, já vždycky, já nevím, kam mám běžet. Nedlouho to, ale to musí tak... Já ten úsek si budu pamatovat, ty vole, jak jdu mapové spintars, ty vole. O můj bože. Co si děláš, srandu? Já skáču, ty vole. To je neskutečný lidi, jak je. Já jsem teďka, vole, v prdeli. Já jsem debil. Ať to vidíte, lidi, jak to, jaký jsem debil, jak to nevím hrát, vlastně, ať to vidíte, ty jo. Když tak napište do komentářů, jestli se tohle hráli, nebo jestli chcete hrát. Nebo mi napište ty nějaký vychytávky. Ježiš, ty vole, tak teďka to musím dát prostě, ty jo. Musím nějak vychytat prostě. Skáču to ty vysať. Jinak bylo oznámený do DLC do Eurotruck Simulator 2. Týká se to mapového DLC, které má být po Iberii, čili dáme tomu nějak rok plus minus. A má se týkat Ruska. I už je na Steamu, takže se na to můžete kouknout. Byl o tom blog. Ty vole. Hustý lidi, já jsem to dal. Shit, ten zvuk. Takhle to nás počít takhle. Co si dělá prdě? No. A jsem mrtvý, já to říkal. No jasně, jako žebřík, tyjo lidi, ona.
To není pohoda. Ne! Ježiš, co dělám? Těla mám zabít. Véčko, prostě budu radši držet véčko, nebudu se hejbat. Hustý lidi, už jsem konečně daleko od tam toho. Oh my god. Wow, pěkně. Uvá, jsem se tak lek, ty vole. Fuj. Ty vole, jsem se tak lekl. Pryč, vole, odsaď, pryč. Jako takhle, jako. Ne, já musím si ten objekt, jak říkal, jako tam psali, jenom. Co to dělá? Já se v tom trošku docela to jsem to pochopil už. Ježiš, ty vnitřnosti, to je fuj. O můj bože. Jo, to jsou pasti. Jo, já to chápu. Tyjo, pěkně jsi to udělal. Sklouzačka dolů, pěkný. Se povedlo, lidi. Co je? Jdu radši od toho tady ještě. Jo, to jsou šišky, tak to je v pohodě. Jo, lidi, fakt pěkný, tyjo, se mi ta líbí hra. Pěkná. Pěkná, pěkná, pěkná. Když tak budete mít odkaz v popisku a budu rád, když se připojíte na můj social Discord. Je tam pár lidí, ale... Je jako je... Ne, že bych si stěžoval, je tam pěkná komunita. Ty vole, lidi, to je pěkná hra. Já jdu uvnitř. Jo, opnu. Jako takhle, podle mě mám jít sem. Ty
Jo, pěkný. Pěkný ty vole, pěkný. Pěkná hra, ty mají to pěkný tady udělaný. Tady pojď dovnitř. Tyhle ty zvuky úplně, já mám už to husí kuži lidi, ty vole. O můj bože, pěš, pryč. Tady nemáš co dělat, ty vole. Ty vole, já úplně. Jsem úplně z toho vyčílený, ty vole. Já musím se dostat do mě. Nechce říct, že se mám dostat dovnitř, já když nevím já. Jako ty vole. To je hustý, akorát, že by bylo dobrý, tyho, ty by pro mě měli speciální návod, pro mě, když já tohle nechápu. Ještě tady ten divný zvuky, tyho, se mi fakt nelíbí tohle. Jako to mám vzít to, aj, nebo... Nebo ty pytle. Podle mě to bylo tady ve vedlejší místnosti něco. Jako neříkám, že se mi to zrovna nějak líbí. Dostanu se tam. Tyjo, pěkná. To je teď nějaká cutscenka, ne? Pojď sem, kludučku, neboj se. Teď uteče, ne? No, pěkně. To je hajzlík, ty vole. Já půjdu nahoru, vole. Má večeři hodina, ty vole, úplně.
rodina, která je úplně ze mě vyřízená určitě, že? Jako to dítě za první někam šlo. Úplně nečučí, ty vole, úplně ne. Škoda, že jsi třeba nedělal nějaký zvuky nebo něco. Ty vole, jsem byl na hlavě, ne? O můj bože. Já musím držet myš, no. Další pokus lidi, snad už poslední. Tak zkusím. Tak jako bych to mohl dát tady. Tady se asi teda nedost... Jo, a tady se dostanu. Léčka, ne, ty jo, ty kuku, jo, už ty jo, proč tam jako mám jít, ty jo, ty máš zaplenou mou pastičku, věď. Půda. Ty kluku, co to máš naplánovaný na mě? Děkuju, už já tady celkem pomáháš nakonec. Jsi dobrý. Jsem se v tebe zmýlil. Ty vole, to je borec. No a tady ty vole, co jsi mi jako ukázal? Ty vole, tady nějaká obřízka, ty vole, obrovská obřízka lidi. Tak já to jedině, jo tady jo. A jako,
chceš jako pomoct. Nemůžu, ty vole. Sorry, týpku. Nevím jak. Holy shit, somebody. Holy shit. Jako nevím, co tady mám dělat. Ale jo. Já už fakt nevím. Jsou malé mrtvá nebo spí? Já bych nemohl by se teďka probudil, ty aby se lekl jak toho, ty. Podle mě musím jít víc na tam, co? A to je okýnko nějaký. Nebo musím jít pro toho kluka, ty vole, ušatýho, vole. Že jsem se na ně nevykašlal, no. Ach jo. On se určitě pomoct, ty vole. Jako já mu nemůžu nic vzít tady. Chudák pytlík. Chudáček. Jako tady není nic jako čiho, čím bych se mohl přitáhnout. Jako... Já nevím jak, co mám dělat, jo, ale... Podle mě mám zachránit toho týpka. A nebo já nevím, ty vole. Jo, je tady hodně možností lidí. Já jsem se už asi nedostal, to znamená... Že to dělám špatně! Poskočím k němu zpátky. Bože. No a já. Ježiš, to děláš. Počkej. Tohle to druhý prk, se mi nějak nezdá. Je pěkný, tyjo, že se mnou spolupracuje, ty vole. Já fakt nevím, co mám dělat. O můj ty světe. Malý noční dítě, ty vole, mě zradilo. To
tohle páčko asi. Už mi tu páčku ale ukazuje. Tak je to prý mrtvola, ale... Kam to mám dál? No. Běž! Sem. Jo, tam! Jo, vole, jsem genius. No a ty to jako nebudeš točit, jo. No tak prý, jo. Hele, teďka se hlavně, co to bude dělat. Jdu k tomu klukovi teda. To je pěkný, ty vole. No. Jo, aha! Já jsem genius. O můj bože. Jdem dál, lidi. No, jsme venku. Mám spolu dítě, tyjo. Jsme už dvě dítě tady, tyjo. Dvě dítě tady. No, radši držím hudu, vole. A co se stane, tyjo? Něco. Stane. Samozřejmě za to nesu zodpovědnost. Já, protože jsem starší určitě než to dítě, tyjo. Co dělá, ty vole, vyšplhej to. Ej, vole. Co dělá? Je blbý, vole. Co tady bude muset být? Je, geniálně.
jako tady nějaký rulička. Jako aby tam bylo něco, co potřebuji, jak to tam asi není. Jako že nejsme nějaký nápovědy, tyjo, nebo něco takovýho, mě to něco se chybí, no. Jo, ani na to přijde akorát, že já fakt na to přijdu. Že by to bylo tady. Kravina. Tady máme. Už uhni, vole. Tak to nic není. To je nezbytečný lidi. Já fakt nevím. My tuhle krabici máme posunout, jo. No. Ty vole, já jsem debil, vole, zase vole krabice posunout. Tak ten cheatuje, kámo. Ten cheatuje, ty vole. Ty vole, ten cheatoval. Bylo. Thank you.
jak se tam dostat? Co ten týpek, ty vole, jaký řezník? Nasranej, ty vole, už je nasranej, vole. To asi za chvilku už ukončil. Tyva, sorry kámo. Prosím vás, musím vyplážit spletně. Já se mám otevřít ty dveře, vole. Jak mám otevřít ty dveře, vole? Jak mám otevřít ty dveře? Naposled. Pomůže, vole! A zdrhej, vole. A tak jo lidi, ty jo. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud jo, budu rád za každý like, komentář, odběr, zvoneček hlavně. A pokud se připojíte na můj Discord, odkazy na tuhle hru budete mít v popisku videa. Tak jo lidi. A já se s váma loučím a u dalšího videa zase někdy. Čau.